vysoké výkony, my jsme se bavili někdo o výkonu po toho zároveň 1000 koní a také já se protože to je na tom má proutící výkon, někdo na hranici 1120, kolega mi opravil, je to zhruba asi 4500 metrů, takže měli jste možnost sledovat takový dočarský speciál v akci. No, ale proto tady nejsme. My jsme tady proto, aby jsme se vrkli na český triál, aby jsme se tady potkali, aby jsme se podívali do sekcí z posádky, které se vám líbí, aby jste